Moc se těším na dobu, kdy budeme nová MMORPG porovnávat s jinou úspěšnou hrou, než je World of Warcraft. Jenže v současnosti alternativu nemáme, všechny ostatní hry si nejsou schopny udržet aktivní základnu hráčů. A čím se tedy liší před několika dny vydané Guild Wars 2 od krále MMO her? V první řadě klade větší důraz na příběhovou linii, vypráví váš vlastní příběh. I ostatní úkoly stojí na úplně odlišných principech. Naprosto rozhodující je, jakou rasu si vyberete. Ať už inteligentního Asura, přírodní Silvary, člověka, severského Norna nebo válečného Chara. Vždy vás bude spojovat jeden svět. Ale pět ras znamená pět začátečních lokací. To ale není to nejpodstatnější, při vytváření postavy volíte samozřejmě profesi. Jestli chcete být válečník, kouzelník, lovec, dohromady máte 8 možností. Pak následují otázky. Volíte detaily vaší postavy, podle těchto možností se bude odvíjet váš příběh. Proto jim věnujte dostatečnou pozornost a nehrňte se rychle do hry. Lokace se dělí na menší území, pro které plníte úkoly. Není to tak, že si od někoho vyslechnete, že mu máte dones 5 pírek z arpie a hurá na lov. V každé části mapy je nějaký vůdce, kterého něco trápí. Jsou to třeba nemrtví, kteří vylézají a terorizují obyvatele. No a zde máte úkol, pomozte. Díky tomuto dlouho nezůstanete na jednom místě. Zkušenosti dále získáváte díky systému dynamických událostí, které hráči mohou sami vyvolat. Nějaké NPC třeba vyžaduje eskortu přes nebezpečné území. Máme tu úkol pro hrdinu. Ne, pro hrdiny. Kdokoliv se může k výpravě připojit, tím také stoupá obtížnost. Onlineové hry jsou vždy lepší v partě a Guild Wars 2 vás překvapivě neochuzuje o možnost guild. S tím se pojí třeba dungeony, které jsou oddělené od zbytku hracího světa. Při vstupu do instance se totiž přesunete do příběhového módu, ať už sám nebo s partou. Dungeony mají 3 různé úrovně, které postupně odemykáte, přes příběh až po výzvy. Počítejte také s PvP, které je ale oddělené od vývoje postavy. Připojit se můžete i na malé úrovni, okamžitě dostanete maximální level. No a dál? 2 týmy, mapa a obsazujete body. Pokud máte vlastní partu, tak to není špatné, ale systém je až příliš jednoduchý. PvP je oproti konkurenci trošku menší zábava. Mnohem lepší je vývoj postavy, příběh a svět Tyria. Naprosto skvělý je vizuál, který se nese v duchu koncept artu. A přestože ho už po chvíli hraní přestanete vnímat, tak přivítání dělá na jedničku. První dojmy nepolíbeného hráče jsou trochu zmatené. Necítí se ve světě skutečně, což odbourá několik hodin hraní. Start je trochu tvrdší, ale celkový pocit ze hry je hodně dobrý. Za to může hlavně rychlý pohyb lokacemi, dynamické skupinové úkoly, hezká grafika i jednotlivé příběhové linie.